tohle je nejextrémnější, co bys radši challenge na světě s trospím. Děkuju za video. Tak jo, trospy, zachránil bys radši malýho pejska před žralokem, anebo by dostal záhadný dárek, který bude na konci tohle videa. Bouchle, já bych určitě zachránil to štěňátko, protože já miluju štěňátka, ty. Jako mě spíš zajímá ten dárek. Počkej, tady je, že bys mal buď to ovládat oheň, anebo ovládat vodu. Já bych raději ovládal vodu, co ty? Jako já bych rozhodně ovládal radši oheň, protože bych se mohl upéct jídlo jenom svojí rukou. Ok, tak na tomhle se neshodneme. A co je tohle, Bouchale? No, jedlo bys radši školní obědy celý rok, anebo jídla, co jsou v mikrovonce ohřívaný. Já bych Bouchale, si zvolil mikrovonkovou pizzu. Taky, protože u nás ve škole vaří úplně hrozně a mikrovonková pizza je úplně skvělá. Bouchale, raději bys vyhrál 1 milion, kdybys doběhl maraton, anebo bys dostal 1 dolar, kdykoliv uděláš krok. Co je lepší? Já radši ten 1 milion. Já taky nemám, a nevím, co bych doběhl maraton. Co? Dal bys radši pusu Joe Bidenovi, anebo bys dal like na tohle video, jak bych rozhodně dal radši like na tohle video. Bouchale, určitě like, já nechci dát pusu Joe Bidenovi, to fakt ne, lidi. Jo, to já taky ne, a co tady máme jako další? Buď to bys šlápl na připínáček, anebo na Lego, o můj bože, jako Lego a i připínáček hrozně moc bolí lidi, ale já jsem si myslel, že ten připínáček je horší, takže raději na Lego. Jo, já taky volím radši Lego, to bude podle mě lepší. Tady vidíš, jak odpovídali ostatní. A OK, kolik lidí si bral Lego? Jako máme stejný odpověď jako ostatní. A tady, jestli bys radši uměl mluvit s mrtvýma, anebo bys viděl do budoucnosti. Určitě do budoucnosti, to je hrozně scary mluvit s mrtvýma. Ale lidi, vy se vám hádejte s náma. Prostě si vybírejte s náma. A buď to Bouchle, bys šel do vězení na 1 rok, anebo bys šel do školy na rok, jako na další rok. Já bych šel určitě do školy a nechci chodit do vězení, raději do školy. To radši do vězení, to radši do vězení, protože pro mě je škola jako vězení, pro mě je škola jako vězení. A radši bys nikdy nejedl znovu maso, nebo bys radši nepil znovu vodu. Jako já bych radši nikdy nepil vodu. Já maso, co bych pil, kdybych nepil vodu, já piju jenom vodu. No třeba teď mám vodu a napiju se, Bouchle. Mohl bys pít třeba Coca-Colu a ty bys radši nikdy neoslavoval svoje narozky, anebo bys musel napsat svoje narozky. Bouchale, já napíšu raději do komentářů moje narozeniny, abych mohl oslavit ty svoje narozeniny. Takže moje narozeniny jsou, to nebudu říkat. Bouchale, raději bys bydlel ve světě, kde není internet, anebo bydlel ve světě, kde není elektřina. Asi, jakože pokud tam není elektřina, tam není ani internet, ne? Právě, takže radši bez internetu, kde je elektřina, takže bys se mohl dívat na televizi. Přesně. A radši bys uměl mluvit se zvířátkama, a nebo bys rozuměl všem jazykům, co jsou na světě. Já ty jazyky na světě všechny. Já taky, já nepotřebuji mluvit se svou kočkou. No ty máš kočku, tak to prostě jenom říkej mňau, mňau, mňau. No jo, Bouchle, raději bys mňau, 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 raději bys bydlel v hrozně luxusním domě, a nebo měl privátní letadlo. Luxusní dům. Já to letadlo. Což je jako to asi dobrá volba. A radši bys vyhrál v loterii strašně moc peněz a přišel o všechny kamarády, a nebo bys neměl peníze a měl mě jako nejlepšího kamaráda. No Bouchle, asi ty peníze, protože já nemám žádný kamarády. Co, já jsem tvůj kamarád, o můj bože. Bouchle, raději bys zapálil siročinec, a nebo ukázal svou search history na Google, to je prostě to, co vyhledáváš. To radši tu historii bych ukázal. Protože zapalovat searchnice není moc dobrý, lidi. A radši bys nemusel nikdy doplňovat jakoby benzín, anebo bys nikdy nemusel nabíjet telefon. Já bych bral ten telefon, protože nemám auto. Já ten benzín, protože taky nemám auto. Bouchale, raději bys byl nejvtipnější člověk na světě, což už jsem, protože teďka jsem řekl vtip, anebo byl ten nejchytřejší člověk na světě. Já jsem nejchytřejší, nejvtipnější, já jsem oboje. Co? Ty nejsi chytrej, Bouchale. Že ti stvrdil, že 2 plus 2 jsou 4. A to je dobře právě, Trospě, radši bys si vzal z George Washingtona, nebo bys si vzal z osobu, co je vedle tebe. Trospě, já jsem hned vedle tebe v místnosti. Takže raději toho George Washingtona, Bouchle, já si tebe nechci brát. A co tady máme dál, radši bys chodil na ohni, nebo na skle, radši ten oheň. Jako oboje hrozný, ale asi fakt raději ten oheň, protože by mě pořezalo to sklo, lidi. Jako to asi jo, no to je hlavně, bo mega by to bolelo, to ani v pohodě, já jsem viděl nějaké lidi, co běhají po uhlí. Buď to Bouchle, by byl tvůj nejlepší kamarád Mr. Beast, anebo nějaký Tim Cook, já nevím, kdo to je, takže Mr. Beast! Radši bys uměl lítat, jako jenom jako takovou pomalu, rychlostí, pomalu, jakou chodíš, no jasně, anebo bys uměl mega rychle běhat jako auto! Nevím, já bych asi raději lítal, ne, to je lepší. Bouchle, tohle je celkem zákeřná otázka, protože se ptají, jestli bys buď to byl strašně bohatý, ale strašně sám, což už seš, anebo měl úplně skvělou rodinu, ale byl hrozně chudý, co bys si bral, raději tu skvělou rodinu. Jo, já taky skvělou rodinu, protože už teď skvělou rodinu mám. A co tady máme dál? Radši jsi měl 100 bitcoinů před 10 lety, anebo 1 milion dolarů teď, já bych bral ten 1 milion dolarů teď. Já si se nevím, co je bitcoin, a vzal bych ten bitcoin.
To vůbec nevím, co je, asi nějaký jako byt v podobě peněz. Já myslím, že Bitcoin jsou takový jako čokoládový penízky, který můžeš jíst. Buď, jako bukole, asi jo, buď to no. Bys byl neviditelný, anebo bys měl možnost lítat, já bych raději lítal. Jo, taky bych radši lítal, že bys všude byl úplně mega rychle a trospy. Radši bys nikdy nemusel chodit do práce, anebo by tvoji rodiče nemuseli nikdy chodit do práce. Moje rodiče, protože já mám hrozně moc rád moje rodiče. Jako já taky, ale já bych vybral si, abych nemusel chodit do práce, já přece jsem strašně línej. Snaží, ty nepracuješ. Bouchale, buď to bys byl hrozně slavný youtuber, což už oba jsme, anebo slavný TikToker. TikTok je úplně hrozně, abych byl raději youtuber. Ten TikToker se na tom obrázku jenom dělá takhle s rukama. Trospy, trospy, měl bys radši jakoby bobonkový zuby, anebo špagetový vlasy. Ani jedno, musím si vybrat, tak raději jo, ty špagetový musíš. Vlasy. Já bych radši měl ty zuby, protože bych je mohl cucat a měl bych pořád sladko v puse. Trospy, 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 radši by ses nechal kousnout hadem, anebo pavoukem? Pavoukem, protože had je hrozně nebezpečný, ale já nesnáším úplně pavouky, není tady někde pavouk, ne, není dobrý. Jako bych tak asi vzal radši pavouka, protože had je jedovatej, no. Jo, je. Bouchale, buď to, bys ztratil svou peněženku, anebo svůj telefon. Jakože já nemám ještě telefon lidi, protože mi jsou 4 roky, takže bych raději ztratil svou peněženku. Jako já nenosím peněženku, protože nemám žádný peníze, takže telefon bych nechtěl ztratit, takže peněženku. Jako na tom vlastně se nezhodli. Radši bys musel sníst něco strašně spálivýho, nejpálivější papričku, anebo horkou omáčku, jako by pálivu bys vypil. Asi tu horkou omáčku. Jako bych taky radši zvolil tu omáčku, ta pálivá paprička je mnohem pálivější. Bouchale, buď to, bys se pořád musel drbat na zádech, anebo bys měl něco v očích, já asi něco v očích. Jako jo, no, nemám rád drbání na zádech, to je hrozně otravný. Je no. A radši bys byl do těma pořád jenom vedro, anebo by těma pořád jenom zima. Jako Bouchale, teďka je tady hrozný teplo, takže bych byl raději, kdyby byla zima, protože teplo je hrozný. Hlavně když je zima, tak se můžeš oblíct, víš, to je v pohodě. Jo, to je pravda. Buď to bys mluvil všema jazykama, ale jako celkem špatně, třeba nějak takhle hello, hello, anebo bys mluvil jedním jazykem, ale strašně moc dobře. Jako já umím mluvit dvěma jazykama strašně dobře, česky a anglicky. A ty neumíš anglicky. Umím, a radši bys se sprchoval jenom jednou týdně, a nebo bys mohl spát jenom jednou za týden. Co, já už se sprchu jenom jednou týdně, takže asi tu první možnost. Právě se taky sprchu jenom jednou týdně, takže za mě rozhodně sprchování. No právě, buď to Bouchale, bys měl hrozně roztuchaný vlasy, a nebo by ti pořád smrdilo z pusy, to by už smrdí z pusy. A taky mám roztuchaný vlasy, já takže taky, oboje. Já taky, protože to je úplně super, to jsou dvě skvělý varianty. A buď to, bys nikdy nemohl používat svůj telefon až do smrti, anebo bys nemohl používat počítač, notebook. Za mě telefon. Telefon, protože já stejně nemám telefon, takže určitě telefon. Jako počítač je mnohem lepší, tam může hrát Minecraft a Roblox. Přesně. A radši bys nosil mokrý ponožky, anebo by stoupil do kaluže s ponožkama na nohou. No asi ta druhá možnost, protože máš tu ponožku mokrou třeba jenom minutu a ne celý den. Teďka Bouchale, je tady otázka. Jestli bys šlápl na Lego bosky, a nebo si prostě o něco narazil na nohu. Já bych se o něco narazil na nohu, protože šlápl na Lego je ta největší bolest na světě, lidi. Jako abych radši zvolil to Lego, to se s tebou neschodno. Co tady máme dál? No to je ten dárek, koukej! Oho, co to bude? Čokoláda! Trospy, radši bys zachránil si malýho pejska před obřím červem, anebo dostal další záhadný dárek, ten předtím byl super. Jako předtím byla čokoláda, ale já bych vždycky zachránil štěňátko. Jako já si volím ten dárek, protože mě zajímá, co tam bude. O. Buď to bys jel všechno vidličkou, anebo takovýma těma čínskýma hůlkama, jako já nevím, s čínskýma hůlkama, takže vidličkou, určitě vidličkou. Já jim vidličkou i suši. O, co je suši? Ne, já jsem nikdy neměl suši, já jim jenom chleba. A co? A ty bys radši nikdy v životě nemohl poslouchat hudbu, anebo si koukat na televizi, jako já rozhodně bych nechtěl poslouchat hudbu. Já tam televizi, protože já se stejně dívám na televizi, my doma nemáme televizi. Ty se jako díváš na videa na počítači? Ne, já se dívám jen tak na stěnu. Bouchale, buď to, by jsi musel umýt obličej pálivou omáčkou, anebo by někdo našplíchal do oka prostě citron. Pálivá omáčka! Přesně tak, a tady je další výběr. Radši by ses nikdy nedíval na YouTube, anebo na Netflix. Za mě rozhodně Netflix, protože YouTube miluju. YouTube je nejlepší na světě, já úplně zbožňuji YouTube, takže Netflix, 100% Netflix. Já se dívám jenom na YouTube, mě nebaví sledovat nic jiného. A tady vidíš, jak odpověděli ostatní, jako skoro všichni, si vybrali stejný odpověď jako my. Jo, protože my jsme si vybrali dobrý odpověď. Bouchale, buď to bys jedl syrový vajíčko, anebo syrovou rybu. Já mám pocit, že obojí je sushi, takže bych snědl asi tu syrovou rybu raději. Jako bys taky dal radši tu syrovou rybu, to může být docela v pohodě. A další otázka je, jestli bys radši měl kočku nebo psa? Pejska, už je pejska. Jako na jídlo, nebo jak to myslí? Ne, jako domácího mazlíčka přece. Tak to taky pejska, co tady máme dál? Buď další to, otázka Bouchale, je. Bys napsal do komentářů svůj oblíbený nějaký nápoj, anebo už nikdy nepil Coca-Colu. Lidi, napište do komentářů váš oblíbený nápoj. Můj nejoblíbenější nápoj je Coca-Cola. Moje Fanta!
ho. A další, jestli bys neuměl číst, a nebo bys neuměl poznat tvář, jako já číst skoro neumím. Já taky neumím číst, takže já bych se raději vybral to, že nebudu prostě umět číst, že nic se nezmění. Jako to jo, no, ale já hlavně, když nepoznal tváře, tak bych tě nepoznal venku, to by bylo na nic. Jo, tak už to nemělý jít ven, buď to bouchale, bys byl uvězněný ve výtou 24 hodin, anebo zaseklý v nějaké záspě. No já si v té záspě, protože v záspě můžu hrát Minecraft. Přesně, za své mnohem lepší. A radši bys zapomněl, z koho máš rád, anebo zapomněl bys, kdo seš ty. Nevím, to je složitý, já nebudu odpovědět, to je až moc složitý. Jako já bych radši asi zapomněl, kdo jsem já, oni by mi to ostatní připomněli. To je pravda. Oni ostatní vybrali docela podobné odpovědi. Bouchale, buď to, bys měl všechny čokolády od Mistra Beasta, anebo je neměl, no já bych raději asi měl, to je lepší. Já bych je všechny snědl naraz! Já taky. Mňam, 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 mňam. A radši by se ztratil v lese, anebo v duším domě, kde je strašně moc duchu a straší tam. Asi v lese, protože nechci být ve strašeném domě, lidi, já se hrozně bojím. Právě bych taky nechtěl být v prokletým strašidelným lese a radši bys jakoby nejedl už nikdy sýr, anebo maso? Asi sýr, maso, jako občas mám maso, už mi uvaří mamka. Jako já mám radši asi maso než sýr, no takže bych se vzal radši sýru. A bouchale, buď to, bys žil bez elektřiny a musel si svítit svíčkama na celý měsíc, anebo neměl měsíc vodu. Já asi bych neměl raději měsíc elektřinu, protože já potřebuju pít vodu, to mi připomíná, že se musím napít. Ty piješ nějak často trospy a radši bys mohl psát už jenom smajlíky, anebo bys musel používat morzeovku, jako já rozhodně ty smajlíky. O já taky, protože já píšu jenom smajlíky, já nemím psát, protože si používám na všechno smajlíky. Třeba když mi Bouchal napsal, že půjdeme ven, tak já jsem poslal smajlíka, který se směje. Trospy, radši bys mluvil s Ježíšem Kristem, anebo bys radši vyhrál 1 milion dolarů. A co bych raději mluvil s Ježíšem? Jako ono, to je docela hustá volba. A všichni odpověděli jako my na všechny otázky, vidíš? A radši bys hrál na PlayStationu, anebo na Xboxu? Na Nintendo, já mám Nintendo, ale raději bych hrál na PlayStationu. Jo, PlayStation je lepší než Xbox, Xbox je fakt trapnej, nemám moc rád Xbox. Já myslím, že obě konzole jsou dobrý. Potom bouchale, jestli bys raději spal na židli, anebo na zemi, jako lidi, já spím na židli skoro každý den, takže bych raději spal na židli. Jako já bych radši spal na podlaze, protože na židli musíš sedět a spát v sedě je nepohodlný. Co? A radši bys měl zadarmo jídlo na měsíc, anebo zadarmo benzín, rozhodně jídlo! Jídlo, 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 a mohl by to být McDonald's? Jo, cokoliv, cokoliv, McDonald's, KFC a Burger King pořád dokola. To je super. Bouchale, buď to, bys ztratil 20% svojí inteligence, anebo 50% svých peněz. Jako bouchale, ty nemáš co ztratit, takže si ber tu inteligenci. Jako to asi jo, protože já mám hodně malou inteligenci. Ty máš IQ 1. Co? Co je to za otázku? Radši bys chodil na ledu nebo na ohni? Za mě led, to je v pohodě. Jo, určitě led, led je v pohodě, led tě prostě jak ochladí, ale oheň hrozně pálí lidi. Bouchale, přesně tohle tak. Je celkem a bouchale, tady jsou výsledky. Jako jo, no a docela hlasovali podobně jako my. A radši bys byl, kdyby tě pořád sledovala vosa, anebo včela? Raději včela, protože včela není tak nebezpečná jako vosa, takže raději včela, určitě včela. Vosa je víc nebezpečná trospy. No jo, ale já nechci, aby mě následovala vosa. Bouchale, buď to, bys ztratil svůj telefon nebo klíče. Lidi, já už jsem to říkal, já nemám telefon, takže bych klidně ztratil svůj telefon, který nemám. Jako abych teda radši ztratil klíče, protože na telefonu můžu hrát hry. Třeba Minecraft? Jo, Minecraft hru na telefonu pořád, anebo Roblox. A radši bys měl 5 bitcoinů, anebo 1 milion dolarů. Já nevím, jako já už jsem nad tím přemýšlel, ale asi ten 1 milion dolarů, to je podle mě víc peněz. Předtím tam bylo 100 bitcoinů, no. Jo, jako 100 bitcoinů je hodně, ale 5 moc ne. Já bych raději byl youtuber, já neumím hrát basketbal. Jako já bych taky byl radši youtuber a já už jsem youtuber a ty taky. Jo, to je super, ale bouchal, počkej, tohle je celkem divná otázka. Buď to, bys žil ve světě, kde není internet, anebo ve světě, kde nejsou chytrý telefony. Asi ve světě, kde nejsou chytrý telefony, že? Protože můžu hrát Minecraft na počítači. Přesně, já bych byl na počítači, na internetu, takhle bych to obešel. Jo. A radši bys nikdy nejedl bílou čokoládu, anebo klasickou čokoládu. Asi raději bych nikdy nejedl bílou čokoládu, protože já miluju černou čokoládu. Jako mě asi víc chutná ta bílá, takže já bych zvolil radši, abych jedl bílou. Jo, víc lidí dalo odpovědi jako ty. Já! Byl bys radši známý TikToker, anebo známý zpěvák? Známý zpěvák, ale já už jsem známý zpěvák, poslouchej bouchale. Nestavím blok na blok, já na to mám command blok, stačí napsat, co chci stavit, on postaví to, bylo to dobrý? Jo, bylo to fakt dobrý, ty už známý zpěvák seš a radši bys se vzdal svého kamaráda, anebo holky, kterou miluješ, ty žádnou holku nemáš, ty taky ne, bouchle, tože raději té holky. Ne, já mám Miu, takže bys radši vzdal kamaráda. Třeba mě? Ne, Hestrenga. Byl bys buď to hrozně moc chudej, ale krásný, anebo bohatý, ale hnusný. Já nevím, asi
Asi, já fakt nevím, asi chudej, ale hezkej. Já jsem krásnej a hezkej. A to fakt nejseš. A radši bys měl gaming setup, anebo bys měl svoji vlastní poslovnu, za mě gaming setup. Jo, gaming setup, já jenom hraju na počítači a nechodím do fitka. Přesně, přesně. A radši bys měl superhrdiny v reálném životě, anebo Pokémony. A superhrdiny, já neznám Pokémon, já znám jenom Pikachu. Jako jo, superhrdiny jsou mnohem lepší, hlavně Spider-Man a Batman. A Bouchale, buď to, bys teďka dostal $100, anebo $300 každý rok, asi těch $300 každý rok, protože to je víc než 100. Jako jo, musel bys čekat. No to nevadí, jakože je to, jako kdybych chtěl třeba 100 let, to dostanu $30,000. Jako to asi jo, radši bys byl, kdyby tě kousla vosa, anebo moskyt. Moskyt to je bouchale ten komár, takže asi komár. OK, to by asi docela hodně bolelo a hrozně by to svrbělo. A teď je tady další otázka. Radši jsi měl dlouhý vlasy, anebo bys byl radši plešatej? Dlouhý vlasy, protože bouchale já plešatím, takže dlouhý vlasy, určitě dlouhý vlasy. Já mám tak dlouhý vlasy, že nevidím skoro do, jako do monitoru, ale měl bych se ostříhat. Bouchale, buď to, bys byl ztracený na poušti, anebo v oceánu. Jako asi v oceánu, protože na poušti bych měl hroznou žízeň, ale v oceánu se může kdykoliv napít. Tam je slaná voda, co se nedá pít, trospy. Ne. A co je ten dárek? Co je ten dárek? Prosím. Jo, koťátko! A co vy dali, byste radši like nebo odběr? Můžete dát oboje a nakupujte na bouchaš.cz.